Hned takhle na úvod chci ještě poděkovat, že se blížíme k číslu 200 odběratel. Jsem mega rád a bez vás bych to určitě nedal. Můj další cíl je mít 1000 odběratel, proto budu rád, když budete sdílet můj kanál a všechno možné, aby jsme tu 1000 dali. Děkuju za 200 odběratel a to je všechno, co teď řeknu, nebudu dál pokecávat, užijte si video. Ahoj, já jsem Traktor a vítám vás tady u dalšího videa z Minecraftu Všechny Beacony. V dnešním videu bude plán velice jednoduchý, co se vlastně v tom videu bude probíhat. Protože budeme dělat tu nejotravnější, asi nejnudnější věc, co tam existuje, a to je těžba obsidiánu. Ano, musíme natěžit 2 plný shulker boxy obsidiánu, což máme asi 54 stacků obsidiánu. Proto jdeme do endu, protože jdeme kopat věže. No a už jsme šli teda jenom těžit. Jelikož mi to přišlo, že to bude nuda, tak jsem musel chcípnout. Jelikož jedna smrt mi přijde málo, tak jsem musel chcípnout ještě 2krát. Hned jsem šel domů, vzal jsem si pár bloků a šel jsem zase zpátky do endu pro své věci. A bylo další kopání. A už to bylo hotovo, takže jsme si zbalili všechny věci, i beacon, a šli jsme domů. Šli jsme na náš druhý projekt, což je stavba gold farmy. Tady to hodně urychlím, krom toho, že jsem jako vždycky musel umřít, tak jsme tu gold farmu postavili a Tom mi řekl, že nefunguje tak, jak má fungovat. Ani jeden z nás dvou jsme neměli už síly a trpělivost na to nějak opravovat. Asi opravení bude v dalším díle Toma na kanále. Doufám, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud jste to je nový, tak si dejte červený tlačítko odebírat i zvoneček vedle, aby vám další podobná videa neunikla. A já se s vámi loučím, ahoj.